Tak jo, tak se na to kouknu. Takže normální nába, která musí být dotažená lehce z obou stran těch matek. A tady tu stranu, kde je pastorek, tak tu já si dotahuju jenom tak prstem, jak když. Prostě normální zadní kolo. Tady ta strana levá, někdy je to pravá, já mám řetěz naopak, protože mám převodník na druhé straně teďka. Musí být dotažená hodně a tady ta o pastorku málo, protože tady kdybys to dotáhl hodně, tak ten pastorek ti bude tlačit dovnitř a zničíš si v něm ložiska a bude ti to šlapat furt, jak když. No a ta montáž na to kolo normálně klasicky to tam dáš, vůbec nic neřešíš. Normálně to tam hodíš. Tak. A já mám takový styl na to, že to jak když postupně utahuju z jedné strany a pak z druhé. Ale vždycky si tu jednu stranu utáhnu, aby se mi netočila ta matička, prostě tady ta, aby se mi třeba nepovolila, nebo tady ta. Přitáhnu to prostě k rámu. Na druhé straně si to třeba takhle točí, ale to ničemu nevadí, protože to tam nedrží teďka, takže se to jak kdyby nepovoluje závitu. Tady to dorveš. Podíváš se na řetěz, nějak to nasměřuješ a dorveš to z druhé strany. Nemůžu teďka používat dvě ruce, takže to montuju jak debil, ale v podstatě je to takhle normálně si to udělat jak kdyby úplně. A mělo by být na play řetěz, pastorek funguje, nikde neškrtá a zadní kolo se točí. Úplně na pohodu. A je to funkční. Je to na play, funguje to, nikde se nic netřepe, nebouchá. Pak většinou, až to mám takhle nasměrovaný a mám na play řetěz, tak si to ještě jednou vezmu a pořádně ty matky obě dvě dorvu, abych to prostě neměl třeba nedotažený. Takhle to prostě je celý. Tak snad ti to pomůže, no. Takhle.